3, 2, 1, break it down. Takže čau lidi, dneska budeme hrát Sons of the Forest s Kelvinem, Fastrem, no a se mnou, takže ahoj Joši! Čau lidi! Fast tady není, ale jdeme na to, let's go! Počkej. Pro Baťuši. A tamhle je Kelvin, tady je Kevin a tamhle je Kelvin. A kdo je kdo, vole? Říkám, teď to bude Kevin a ty budeš Kelvin. Dobře. No, tak ten je úplně ožralej, vole. Proč se jmenuje Cuky Caster? To jsem já, ty debile. Ahoj Kevine! Ukáž. Nazdar, Kevine. Počkej, já jste ho si teď- trošku podobný. Já ho probírám. Pojď za mnou, počkej, ty mu můžeš dát úkol. Vezmi Jo, předmět, jo. vykácej, dáme mu vykácej 20 metrů. Instantně. On jde kácet rovnou. Kámo, já jsem mu dal rovnou, ať tady vykácí, les, pohoda, mamo. Kámo, čemu dělal jsem díru do toho dovnitř? Já jsem viděl. Au! Já jsem Kámo, proto ale nevěděl, mě něco mizej hodil. životy furt, protože ti mě furt mlátí, vole. Tak ale jeden jak druhej. pojďte postavit někde tu bejsku, vole, bo já nemůžu jinak otvírat k nám. inventář nic. Já Proč jsem ne? nad váma, čekám tu jak a říkám vám 5 minut a Ale jdete my za jsme mnou. říkali, ty jdeš za náma. Jo, já Tam si jdu zas postavit běží, vlastní Cuky, vlastní my jsme barák. našli tam hned skálu. Já vím, to je Tak všechno pojď dolů. skvělý, ale já nemůžu ani otevřít inventář, Ale to je proto, protože že musíme jsi udělat postižený. zasranej tutoriál, vy debilové. Tak, a mě to tutoriál třeba nenabízí. Mě No taky ne. protože já Protože mluvím my s už jsme- Kevinem. Tak seš a promluvil jsi si s ním, tak si to uži. Tady můžeme přesně bydlet, tady jak jsou ty mrtvoly, hele, čum. Za ním ten idiot běhá, vole. Čum, tady jak jsou ty mrtvoly, hele, tady je noha, tělo, to je akorát, podle mě. Ještě jednou to zkus. Tady je látka, lano. Máme postavit stan, hoší. Plachtu nemáme, protože Kelvin jí zahodil. Aha, tak se měli Stán. dělej, sorry bro. Tak, Tak jsme doletali. tak hoši, tady už můžete přikládat své itemy, ale potřebujeme sehnat 2 klády. Jak jsi na tom s tím stromem? Já Bacha, už ho budu Cuky, mít. Bacha, bacha. strom. Ne! Dobrý. Takže Nedáváš vy vůbec nevíte, pozor, Cuky. musíte z jedné strany, aby to padalo na tu stranu, na kterou chcete. Čum. Já jsem taky myslel, že budu. Let's go. No jo. Potřebujeme ještě 2. Tak a já tady postavím klacíky Kamínky. a kamínky. Máme Let's máme go. hotovo, už teď můžeme spát oči, já si to tady sejmnu rovnou. Jau! Kámo, ale mě chybí fakt hodně životů, ty vole, protože furt na mě někdo něco hází. Dobrý, hoši, já jsem teď zničil to torzo. Cuky. Co? Chytej. Jo, chytám. Ty chytej. Mám, au! Chytej. Mám to. Hoči to. Au! Jak ti tomu dal čelo? Kelvine. Dobrý, hoši, co postavíme dál? Už tady máme přístřešek. Potřebujeme mu dát sekir... Co jsi mu dal za úkol? Našel jsem muchomůrku. Ne! Já jsem sežral muchomůrku. Ok, Vole, já jsem kdo si- ty udělal ten vole? No já jsem sehnal tu plachtu. A teď já ji mám taky, ale proč to děláš? Teď tady máme hned vedle, vole. Jen tak? Mám zasadit borůvkový semínko tady. Jo. Tak jo. Borůvky jsou Zasadím nejvíc. borůvky. Oni dávají vodu, myslím, borůvky. Jo, zasadil jsem Nebo borůvky. aspoň v jednice tak bylo. Já ty postavím pas na ryby, počkej. Kamo, tady běží nějaká ženská. Ne, ta bude určitě to, vole, nezabíjej, nechybejte kamarádka včelka Mája. Jo? On je jako určitě. v bílém trikotu, tak jako. Je to někde pod kopcem. Tady je, pojď se podívat. Počkej, já nemůžu, já se teď snažím dát past na ryby, ale ono to je docela jakoby těžký. Čau? Jsi ta kamoš nebo? Počkej, ta past na ryby má být ve vodě. Kamo, proč máš 3 nohy? Jo, to A je 3 ona. ruce. To je ona. Pojď sem, ukáž něco. Oši, já teď jdu dát past na ryby, ale ona jako nejde dát do vody. To pak když tancuje a... Nejde postavit kolektor, ale můžeš pít z jezírek. Tak můžeme jsem- pít z jezírek, Oši, prej. Tady, teď máme hned vedle, jsem se napil, vedle v té strouze, co tam máme. Kelvine, tak kámo, s tebou spolupracovat je hrozně těžký. Proč? Víš proč? Ne. Protože my teď říkáme, že potřebujeme zjistit něco, jak získáme vodu a ty. No teď jsem se teď napil jsem se teď, že jo? No. A my to teď řešíme třeba 10 minut s Fastou. No, Než tak ty prostě to- zareaguješ. No. Dobrá. To je v co pohodě. můžeme? Počkej, to... Kdo to je? Víte? Kdo ten týpek? Ty vole, Zabovo nás okrádá, vole! Kdo to je? Tak hele Nevím. ty šamane, vole! Ty debile, vole! Ještě jednou vyšánek na mojí kládu, vole! Jo, svině. Už je mrtvej. Teď byl Mamo, hodnej. já ho opeču. Teď on nám Nezajímá mě. kradl kládu. Tak, počkej, já ho rozsekám na kousky. Pojď, rozsekej ho. No, Kevin z toho moc není šťastný. Už hoří. Co teda To- Hej, oni nám tady zase kradou. Už zase nás svině. dost, ty Ale vole. počkej, jsou hodný. Ty Čo, kam sled, vole. viděl jsi to? Kelvine, jak se z toho nakonec zbavil? Bědný, okej. Au, Kámo, sebral jsem- on ubližuje hodně. Ty On má nějaký srp. jsem mrtvej. Já Pomož. se napiju v klidu. Jsem Ne. mrtvej. Já nemůžu, já mám ten klacek, já s tím klackem nemůžu, jo, můžu s ním mlátit, kde jste? Jo, Počkej, ty svině! Ty Dělej. svině! vyzbírej nás. Robot jsem ho. Hoši, No. Počkej, on žije. A dost, ty k***o. hoši, Ne. No. jsem v prdeli.
Proč, co jsi vzal respawn? No a ty šluní mě opejkaj a máte si prej pro mě přijít. Já tě nechci zachraňovat možná. Kámo, dělej body ho dozad, Fasio. Máme ho. Svině, jedno. Počkej, on má nějakou mapu. Počkej, jde to nasekat jako v jednice a sežrat ho? Ne, tak v jednice si usek třeba hlavu a... Mám ruku! Nice. Hele. Olala, král v zámku, král v zámku. Já mám židli. Kámo, Musíme já jí si- žeru! Nejez to! Syrovou! Nejez to! Dobrý, tak jsem se najet. Kelvínku, kde teda seš? Jako Já hluba. nad váma. Ty Převidím. Počkej, já si tady musíme si udělat nejdřív maso, ať se najíme. kámo, No a- normálně To je na jedničku mě zabil znova. Znovu. Počkej, Tak to bude boj, vole. sejmul jsem holuba. Nice, tak vopeč. Sbírám peří. Nechoďte ke mně, dávaj van tap, nechoďte. Ne, my tě zachráníme, neboj se. Nechoďte, já zdrhnu. Čipsy. Kámo, mám ruku v inventáři a nevím, jaký vopeču. Oh, Už vím! Dávám opis ruku! Připravuju to. Připravuju maso z holub. Nejez to! Já jsem to Ty jsi sežral! mi sežral tu ruku? Já jsem sežral holuba. Tě byl asi já novýho. vím, čím mě přetáh, on mě přetáh motorovkou. Krávo. Ono Dobrý, prý na už spawnu mám byly pečenou nějaký ruku, věci, co chceš jsem si nedotknul, kousnout? Takže já tam jdu. Velmi dobrá ruka. No, nechám to v tvé režii. Ty vole, ty další, ty vole. A dosko v boji. To si nechtěl, ne, ty vole, přijít ke mně, vole, na rande, ty debile. Jak to Dobrý, mám dalšího. Nepila. Můžu sežrat veverku syrovou. To jsem zkoušel, nešla zabít. Já ji zabil, vykuchal. Fakt? No, jasně. Skutečně. Aha, kolečko. A už jsem nás prozradil, hoši. Běží za mnou. Dobrý, jsem mrtvej, Joši. Nějaký kokot vylez. Pojď mě zvednout. Pochomurku, nežer ty debile. Pojď mě zvednout! Tak já tady umřu znova, vole. Proto máš tu deku s sebou, aby si vždycky mohl postavit přístřešek kdekoliv a vyspat se. Ale to mi je k hovnu, já se bez vás nevyspím ani tak, chápeš, Kelvine? No, proto my máme mít To je- sebou přístřešek, to postavit je to a aspoň vyspat se kamarád. s sebou. To je Chápeš? aspoň kamarád. Bacha, Vole, a dost, tak teď mě nasral, vole. Běžím za váma, chlapi. Ten je maskovaný, ale nějaký. No vole. Máš ruku, dobrý, tak počkej, já si ji vemu, dík. Jak máš? Zvedni mě! Jo, já tě zvednu, ale dík, já si teď pak opeču ruku. Budu už přepečený. No hele, a jaký jsou, Asi ježiš. rozumím. To je lahoda, hele. Já to znovu popálím. teda. Nom. Zapálíme ti. 2. Pomůžu Kámo, to ti. dává půlku hápek, Fástio. No tak Jakoby mi dej půlku taky toho. ruku. Já mám jenom Měch? plášky, Na no. na co je ten měch? Jo, dívej, dáš si, klikneš si na něj, No, dáš si ho jako doprostřed Mám. a pak dáš ho zubený kolečko. A ty ho rozbalíš, že oni v tom jsou věci. To je jako loot crate. nice. Toši, já bych se taky rád najet, ale já nemám asi jako... Postavíme víc těch květináč. Jak já jste ještě stihli nebudu- udělat ten květináč? Já Bylo jsem byste ho- mě hrozně no rychlý, ne, ty Ten vole. je tady už hrozně dlouho. Kámo, jako. ty prostě totiž nic neděláš, chápeš? Ty jenom běháš a poběhuješ. Za prvý, jednou jsem zemřel, za druhý, šel jsem si, vole, pro věci, za třetí, vole, co mám dělat, jako? No, dělat něco. Já se nemám čo najíst. Já teď pracuji na Tak té prostě ruce. si, vole, si ho ty rozeber, ty vole, a dej si opít ruku. Nejde mi roztřískat. Musíš ho prostě mlátit sekírkou, kámo, já se do něj bouchnu třeba 15krát, vole. A ono buď ti odlítne, nebo neodlítne, vidíš, tej odlítla, vole, už jí má. Máš v obě ruce. Jau! Tak mi tady nechodí, Ti když říkám, máš v sekám, obě ne? ruce, vole. Mám nohu a jí. Tak mu je dej opít. Nechoďte přede mě, když sekám, vole. Já No. budu dát opít z ruce, uhni. Kámo, tady máš. Proč to koušu? To Tak. je ch***na. Kámo, to nemůžeš držet totiž. On si prostě kousnul syrový ruky, vole, no. Tak to A když je... hledá to svítí ryby zeleně, a máte můžu to jídlo? sníst, nebo ne? Počkej. Může hledat ty ryby? Může prej. Tak ho dej hledat Pojď ryby. se mnou. Zasadil jsem borůvky. Bacha, záda cuky. Kde? Já ho nevidím. To tady leze, ty ho nevidíš? Aha, ty satane. Já jdu od cuky, jo, na bok. Já už ji tady opejkám, ta už by mohla být hotová možná. Jo, ta už je podle mě akorát, ukáž. Bacha záda, ty a pojď sem, ty vole. Ty On nám- opičáku. On nám krade svačinu. Dej mu ji, dělej, dodělej ho. No musíme z nich dostat ty hlavy, ať ty pověsíme co nejvíc těch kůlů. Jo, jo. Kelvin nese dalšího, vole. Mě by Dej zajímalo to tam jenom... porcákovi, on to Ale naporcuje. naporcujte mi to, potřebuji se už najíst, Já to vole. naporcuju. Tak na, Kelvine, Já Kelvine. jdu porcovat. Počkej, já ti vyhodím Já pečenou budu ruku. porcovat, vy to připravte na vojen. Jau, co mi je? Ty svině, ty po mně, ukaž prdel. Ty jsem mrtvej zase, vole. Kámo, už zás? Tak No zůstaň jo. ležet, tak zůstaň ležet. A teď, kdo na tebe zaútočil, vole? Tady týpek po mně hodil šutry, vole. Šel do lesa, zdrhnul teď. Podívej, Ty jsi- on nějaký zraněný. Ty se něco peče. No to je moje veverka. Bacha, tady je veverka, vole, jedna. Ale absolutně totiž nepoznám, kdy to můžu sníst, víš? No ono potom, když to máš v inventáři. Nepodržel. No, Ale dělej, jsem to ubodej ho. zežral. Už je mrtvej. Tak seber ho, od toho. Tak jsme.
Tak jsme o něj přišli, nevadí. Počkej, není lepší udělat stojan a to maso si sušit? Můžeme udělat sušený maso. Tady budeme furt pít jak... To budeš dělat vždycky, Kelvine. To jako ono, i když budeš mít sušený maso, tak to sušený maso není tak dobrý, chápeš, jako pečený. Ale já asi udělám tu kostěnou zbroj, protože proč ne, že jo, základní sakra. podlaha. Jak se kraftí ta kostěná zbroj? Dveře. To je izolefa pro vás. Někde. Takže pro vás. Aha, tak takhle ne. Pěry, schody, rampa. Zkombinovat. Pro vás. Jako můžeme stavět jako zdí, že jo, teoreticky. Kámo, Vyrobit key, palivo vyrobit dřevo. luk. Co ty tam jako děláš? Koštěná zbroj. Jo, já nemám... Koštěná, no. Já nemám, vole, to. Ty jsi koštěv. Jsem si dal koštěnou zbroj. No, já nemám lepenku, že jo. Je tady, Tak, kde je je to- ten sušák? Kolik mám A jídla? Zafrane, Jídla je mám tady dost. sušák na nohy? Počkej, já něco najdu, já jsem totiž profík tady jediný asi. Seš, buď. Sušák, mám to. Máš ho? Tušák? Šušák mám. Já ho dám tady vedle toho, vedle našich květináčů. Co to děláš? Tady máme sušák. Co to děláš? Já Ty jsem... jsi kus Jo, takhle, aha, takhle to funguje, pardon. Potřebujeme ty, To ty je na zásobu, tyčky. že jo? Jo, chápu. Ještě ho vem, ještě kus, normálně do prdele ho vem. Odveď ho do lesa a dej mu vykácet 8 metrů, OK. Jo, ale Tak. někam fakt jako do hlubokýho lesa. Ať to No tam jako fakt by pokácí. musel, no tak tady, já bych to nechal tady, ať nám to Tady, vykácí ten tady, a pojď, ty svině, vole. Tak a dost, vole. Tak, Nebudeš poslouchej. přepadávat naší vesnici. Tak je mrtvej. Získej, ne, počkej, vykácej 20 metrů, je to na to vybrachu. Pamičko. No děláš, jak kdyby tě to hrozně otravovalo, no, sorry, no, prostě jsme tady v tom spolu. No moc nečum. Kácej. Kámo, já mu usek ruku, ona mu Už zmizela. klácí! Chlapi, do prdele, už klácí. No musíme ty udělat ohradu, já nevím, jak se Neběžel dělá tady teď z někdo. toho. Jako jak, jako v ohradu, na co? No ono Počkej. by to, podle toho manuálu, No. by to mělo být jako, že zasadíš normálně jako na zem. Já už vím jak. Tyčku. Já už vím jak. Čum, uhni. Ale jak jsi udělal tu lepku jenom? Uhni. Na. Ty krávo! A jo, je to tvrdý. A víš co, ty pak můžeš, hele, sleduj. Ne. Dobrý, už jsem to udělal špičatý, kluci. Ne, nehází to sem, že ne? No, Ne, já to už vím padá jak na mimo. to. Já už vím jak na to. Tak Prostě- tady máš klády. Jo. Čum, ty to vemeš? Já ti to donesu, ty to zasaď. Jo, a stejně jak kámo, ale tady Nech to ho na nejde. pokoju! Tady to Dokud ty nejde. jdeš? Jau. Dostal jsem tečku, pomoc. Kámo, On nám tady nějaký útočí do domorodec. On nám útočí právě do má kamoša. srp! Kelvine! Bacha, ještě záda! Má zlatou helmu a srp. Píchej do něj, já mu dám záda. Dobré, a dělej, a dojeme ho, dělej. Nepuzo, debila. A je down, vole. Noha! Ty, aku, vole, Jak ji už si beru zvednu? jeho. Ono tam jenom jako jíst Ečkem. Ne, normálně to, nesmíš to podržet, jenom klikneš, OK. když ji sbíráš. Jo, ono mi to sem puluje tou vodou. Pásťo? No teď jo, ty když si to tam schodíš, tak to hodíš, ono ti to sem doplave. Ty a dost. Ty jak zařval jsem se lek normálně. Bacha, běží na tebe, Kelvine! On nám žere maso! Zab ho, nenech Kámo, si to těch líbit. je jak svině. Dělej, já ty už jsem tu. Už tady stavíme bariéry. Nejez to. Dobrý, jdu ti pomoct. Tenhle je mrtvej už. No dobrý, tak máme další ruce, nohy, skvělý. A co ty z debílku? No jdu ulovit. Ale, Dělej, já Pojďte jdu mi pomoct. dozad, píchej je. píchám. Oni jsou nějací organizovaní, ty vole. Ale hovno, vole, dostávaj zezadu, nestíhaj nic, my jsme organizovaný, vole. Jo. Dobrý, mám je. Ještě jeden. Našel jsem chcíplý verliby. Tak Ryby z jenom, nich ne? bude maso. No to právě, že... Ono nešli se do ryby. Nejde. Musel to On sníst, to jo, sežral, nebo? vole. Já se zeptám, vole, když bude něco chtít, vole. Dobré, no, tak já jsem jí tej čmajznul, ty vole, tomu. Orlovi a letí dál prostě. Tak to já netrefím zpátky. Dej, máš... Jo! To je lo. To je Lexus? ten, vole. Jo, Lexus, to je ten lighter. Zapalovač. Jak to držíš, to vypadá hrozně strašidelně, kámo. Počkej, až přijde Kelvin. Zasni si a počkej, až přijde Kelvin a on si na tebe posvítí. No a teď se podívej na Tokio. Otoč se? Fuj! To je debil. Jdeme spinkat? Tak, Jdem. jo, jdem. Jdem se vyspat a šel bych do té jeskyně, hoši. A uložit to potom ráno. Jo, uložit hned ráno. Klukni s tou hlavou. Tak. Čum na to, Můžeš, Kelvine, no? Kelvine, čum na mě, jo? Jak se vůbec berou ty Co? světlice? No podle mě to má vinu, na ně si naklikneš. Tady bude kámo hrozně moc těch debilů. Tady podle Ty, mě... jako já nechci jít první.
Vy, vole. Jsem se posral. Dobrý, je to na vás, vole. Vlastně jedinej s tou pochodní, vole. Mně se líbí Kelvin, vole, s tím oštěpem tady. Tak kámo. Hoši. Uklidníme se, jo? Uklidníme se. Tady mám staží zapalovat, radši si mám sekeru. Počkej, Ne, dívejte se, mám na strop ochránce. jsou tam věci. Kámo, tam bude nějaký totální bubu. Já taky mám z toho úplně strach, počkej, já se vrátím. To bude nějaký, kámo, totálně, Já vole, z toho- 4metrový pavouk nebo něco, kámo. Že to napsal do chatu týpek. Tady nic není. Já tady taky nic nevidím na stropě, dobrý, on mě děsil možná jenom. Taky čekám. Hele, Je, no nic. tamhle Dobrý, něco jo. visí. Pádlo. Crow. O. Pádlo, vole. Málem jsem tě zabot, vole. Počkej, můžu ho rozseknout tohle Hoši, pána. týpek, před náma týpek. Tak se uklid. To. 2, 3, já umřu. A tady ten je nějaký, vole, zlobrosaurus. Zapal ho. To je nějaký těžký. To už je nějak... Ja! Neubližuj mi. Dávám mu bomby. Dobrý, jeden na sráč. Oši, ale já potřebuju pomoc, vole. Už jde, my tady fajtíme s tím jedním, vole. Kámo, Vole, tady vy fajtíte 2 versus 1, já 1 Kámo, versus co 3. to je? Už ho sekám, už mu dávám sekárníky. Tak jo, už porcujem, porcuj. Ty si seknul mě, ale vole. Sorry, porcujem se navzájem. Pak mějte, prosím. Kámo, já jsem To dostal bylo něco, co dobrou. se dá... Já jsem sebral Vemte co nejvíc lebek, co můžete. Rybu si tej kousnu, tu si s ním. Ty vole, Rovnou- ona je ještě živá. Já ji ukous hlavu! Tvůj vole, fakt živá, já ji taky žeru. Vy jste tupci. Tak jsem ji ukous palicino. Fuj. Já si prej si rovnou z té nechutné zbroje, máš rovnou dělat zbroj. Že já nevím, kde v tom inu je jako. Vemeš inventář, to bude napravo A jsou Jo, úplně jo, napravo. úplně vpravo je, no. Tady je to docela hoší, tady je noha. Já si myslím, že tady to bude v pohodě, protože se tady svítí. Tam se nesvítilo. A lano! Lano, let's go. Kamínky. Kameny vemu, co se mi vejde do inventáře, Ale asi klasika. nepotřebuji brát. Tady vezmu Ale všechno, nějaký co se vejde do ruky. invu, vole. Ruky, nohy, taky jsem to počaroval. Bacha, to je voda nebo to je díra? To je voda. To je nebo- voda. Tady jsou, jo, dráty. okay. Dráty, tak Tady je žralok! ty no a Kelvin se s tím koupe, debil! Čum na něj! Tak ty jsi v prdeli, ten jde po tobě, ty blbče zdrej! Já nevím jak. To je fakt debil, on tam skočí, chápeš, on se nekoupá, když... Jaký žralo, ano jo. Hodinky. Hoši, černul jsem nějaký obrovský bug. Jo, to je potápěcí přístroj, že jo? Takže se budeme potápět, vole. Už zase. Tak budeme věřit Kelvinovi. Kelvine, dávej mu. Máš oštěp. Kelvinku, je to na tobě. Já teda taky mám oštěp, ale já to nechám na tobě. On prostě po něm hází světly. Normálně ho zmlať? Když já ho nevidím, tak je to těžký, že? On mě... Dobrý. Dobrý, dal jsem mu pecku jednu. Budeme z něj mít jídlo. Do prdele. Já se taky koupu, počkej. Já ho hituju. Já nemůžu. Aaaa! Já ho hituju ho. Už ne, musíme... Jak si sundám oxygen? Ne, já si taky nevím. Mi dojde kyslík, takhle, vole. Zhebni! Jako píchaj, kluci. Už je mrtvej? Není. Ještě plave furt. On utek. Hej, jak Bojí si se, vypnu... má strach. Jak si vypnu tu, vole? Nevím, Ne, jak jsi to asi. nasadil. No, nevím, ve jestli vodě to se mi nemohl to si- nasadilo, vole. Jo? To se nasadilo úplně samo, kámo. Už jsem pod vodou, hoši. Já někam plavu, hoši, já nevím kam. Já plavu za cuky. Tady je fakt malá díra, ale. Ty vole, to je normálně, že azijská dírka. Kámo, ještě se vidíme. jako Ještě takhle. nemáme plavat, já si taky můžu to úplně zbytečný. Pozdě už plavem, vole. No jo, já ne. Tak čau, no, tak si tam zůstaň, veď. Jo, ale to je docela štreka. Jako To je je, docela no. štreka. Já si myslím, že už se nevrátíme, fast. Ne, já se ztratím. Já už nic, kámo, ty je světla, vole, co je? Ty Co hrozně je? světla. My jsme Vidím. venku, my jsme u nás na pláži, fast, jo. A jo? Tak čau, Kelvine, zůstaň si tam, jeskyni. Tak čau. Já ještě prozkoumám tu druhou cestu v té cave.